Takže dobré ráno. Máme 13. března. Co je dneska středa? Asi středa. A tímhle s tím chci odstartovat novou sérii, která se jmenuje 14 Day Hardcore. Znamená to, že bude vycházet každý den video po 14 dní. A já vám řeknu proč. Řeknu vám to na kardiu, trošku to rozvedem. Ale bude vycházet každý video z toho, jak každý, celý den jim, takže full day of eating tam bude. Bude tam můj trénink, budou tam moje pocity, moje kardio a takový zhrnutí skrz den. Většinou to, chtěl bych to dát cca na 20 minut videa denně, nechci trvat delší. Nebude tam žádný fancy edit, nebude tam prakticky nic, bude tam raw záběr z fitka. Hodím si když tak mikrofon, aby byl slyšet, co kecám. A tak, takže vítám tě u nový série 14 Day Hardcore. Takže proč vlastně 14 Day Hardcore? Tak hlavně kvůli tomu, že se mi zase přesunula soutěž o 2 týdny. Takže 2 týdny je strašně moc. Já jsem počítal, jsem, že půjdu vlastně 7.4. Teď je to 24.4. A jeden důvod je, že jsme si s trenérem uvědomili, nebo já jsem si uvědomil, že chci zkusit i juniory. Furt jsem mladý a nemám vyzkoušený ani juniory. A chtěl bych si je zkusit. A příští rok mi je 20. Takže bych ty juniory asi ani nestíhal. Protože mám pocit, že jsou do 21. To je jedno. A vlastně proč jsme posunuli ty soutěže, tak první důvod je tohle, jinak jsem měl jít 7.4., ale ještě předtím jsem vlastně měl jít Mistr Univerz Prague, což bylo 14.4. myslím. A to se mi odsunulo kvůli tomu, že finance, vlastně to Mistr Univerz, tam tak registrace stojí 300 euro, nějaký nástřik. Cesta, to vyjde prostě přes 10 000 korun jenom za tyhle ty věci. Když jsme potaz ještě ta příprava, takže jako jídlo, cesta, vlastně ty látky, suplementy, úplně všechno, tak je to hodně náročné na to, že to má být první soutěž. Takže proto tohle sto a já se cítím na píču, cítím se zalitej. Cítím se, že to za 14 dní nestíhám, už ne ani 14, teď to 12. Takže vás chci provést těmihle 12 dny. Vlastně ukážu vám celou super kompenzaci, kterou pojedu poprvé. Nějaké odvodňování, cukrování. Provedu vás tím, provedu vás peklem, kterým si prožiju já poprvé v životě. Tak vám tím aspoň ukážu, jak to vypadá, to peklo. Schválně, jak to snáším, protože poslední dny to ty chutě a jídlo prostě nesnáším dobře. Ty chutě a jídlo je brutální, prostě mám 5 jídel na den, což vlastně, když stanu v 6 ráno, tak to je v píči, jo. Prostě čekáš 3 hodiny, aby ses najedl a to dojíš a máš hned hlad. A prostě čekáš 3 hodiny, aby ses najedlo a to je prostě, to je fakt na hlavu. Takže tím si vás chci provést. A tak no, takže dneškem to začíná. Dneska vlastně ráno jsme vstali 7:30, tak jsme se vlastně jenom napili a šli na kardio. Takže teď si odchodím venku hodinku, je celkem hezky. Takže to mi trošku zlepšilo náladu, ale třeba ta podrážděnost u mě teď, jak nemám to jídlo a všechno, tak to je extrémní, prostě já nevím, nikdo kolem mě projde třeba skrz celou cestu, jakože na šířku celé cesty, že tam člověk ani neprojde a já mám úplně takový nervy do ní, třeba ty pičo, ne, nemluvím. Nebo prostě, že člověk smrká, smrká moc dlouho, tak já jsem z toho úplně nasranej. Jsem fakt hodně podrážděný, takže všem se omlouvám, blízkým, přítelkyni. Přítelkyně to ví, ta se to snaží pochopit, když to taky už nedává. Ale tak, takže
Dneska pojedeme ramena, dneska máme 400 sacharidů, takový předposlední vysoký den. Potom vlastně 4 dny v kuse půjdeme 75 sacharidů. A v pondělí půjdeme 1000, takže to bude takový poslední refeed jenom z rejže, tam už žádný ty cukry, co jsem měl, nebudou. Takže budu muset sežrat kilo a půl rejže, což bude masakr. Kilo a půl za syrova. To je v píči. Takže tak, dneska ráno jsem se vážil, tak to bylo 87,7 takovýho. No nic, asi odšlapu kardio. Budeme si dát nějaký check. Čekneme si, jak to vypadá bez pumpy na lačno. Na takovým normálním denním světle. Takže tak. Takže jsme po kardiu, já už jsem přišel domů asi před 20 minutama. A teď vám řeknu, co jsem dělal doma. Takže ohřál jsem si jídlo, ohřál jsem si 100 gramů rejže, 180 gramů kuřecího a jedno vejce vařený. Ještě předtím, než jsem to šel jíst, tak jsem si dal vlastně sklenici s jablečným octem. A teď jsem si vzal vitamíny, vzal jsem si C-čko, magnézium, D3, omegu a multivitamin. Takže tak. A teď si už půjdu jenom vychutnat kafe. Takový fun fact. Nikdy, nikdy v životě jsem nepil kafe. Až teď dietě. Nikdy. Za prvý je to bez kalorií. A za druhý to má nějakou chuť. A ačkoliv se snažím teď sundat i co nejvíc vody, protože i voda dělá hodně. Ještě před superkou chci sundat nějakou vodu spod koží, tak úplně vynechávám všechny nakopávače, všechny sladidla, dochucený pití a kraviny, takže už jenom voda a kafe. To byla jediná věc, co mě takhle držela při té chuti, prostě si vzít kolu bez cukru nebo něco. Ještě tady mám vlastně nějaký americký energetiáky, co mají 300 mg kofeinu. Jsou bez cukru a jenom na ně koukám, tak je mi smutno. Takže tak, tohle bylo první jídlo. Já se omlouvám, že jsem vám to neukázal, ale ten hlad je prostě v píči. Takže dneska to je 400 sacharidů, bude tam vlastně půl kila rejže. Já vám ukážu přesně to jídlo. Dneska máme středu, to znamená 400 sacharidů, 300 gramů bílkovin. 300 gramů bílkovin znamená, že mám o 100 gramů bílkovin méně dneska, protože mám hodně sacharidů, tak abych to utrávil, a 12 gramů tuku, to znamená 3 vejce na celý den, takže po 3 jídlech jedno vejce. Ty sacharidy bude 500 gramů rejže za syrova, ty 300 gramů bílkovin bude prakticky jenom z kuřicí a proteinu a z vejc. A sůl 5 až 8 gramů, cca do rejže jsem nadal 5 a ty 3 gramy půjdu na maso. Dneska máme vlastně ramena a 45 minut kardio. Plus to kardio vlastně ráno na lačno. Takže takhle bude vypadat dnešek. Já vám ukážu všechny jídla, z čeho se skládají teda. Prakticky tam jsou něco potraviny, že jo. A tak no, vlastně před chvilkou jsem vyhodil i rejžovou kaši s proteinem, protože chceme jenom rejži. A ta rejžová kaše byla taky fenomenální věc, protože vlastně já jsem měl 20 gramů rejžový kaše a 60 gramů proteinu. Ono, jak tam hodíš vodu a dáš do mikrovlnky na trošku díl, tak to strašně nebopná a je z toho buchta taková. A je to strašně sytý a strašně dobrý. Až když jsem tam přehodil trošku z kořice, jsem úplně, oh, miloval jsem to. No a tak to dopadá, teď se mi bez toho. Takže tak no. Fyzíček, sem hodím něco, co jsem natočil ráno. Před chvilkou, ještě před tím nažráním a uvidíme no. Přijdu si plochej, přijdu si zalitej, teď doufám, že to dneska nějak napumpuju po těch sacharidech a bude trošku vypadat. Oh, chlapci, chlapci, co jsme se najedli, tak jsem chvilku počiloval, vypil si kafe v klidu a teď se půjdu nakoupit. Jedu vlastně pro kuřecí, protože v Lidlu mají kuřecí kilo za 90 korun. Tak doufám, že to není vykoupený. Jestli to je vykoupený, já budu fakt nasranej, protože ty vole, když kupuješ kilo kuřecího za 200, tak to je strašně peněz, to je píčovina. Takže jdem do Lidlu, tam si koupím to kuřecí, doufám, že tam bude, když tam bude, tak koupíme cca 15 kilo, 15 kilo krát 90, to máš kolik, 1300, a
a mohlo by to chvilku vydržet, že jo. Takže tak kupíme kuřecí a koupím si tam vodu na tu super kompenzaci, až budeme rozpíjet, protože budeme pít 10 až 12 litrů vody denně, což je prostě strašně moc. A abych si to prostě dokázal změřit tu vodu, abych věděl furt, kolik toho mám, kolik jsem toho vypil, tak si koupím 1,5 litrový láhve, koupím prostě třeba nevím, 2-3 balíky, 3 balíky na 3 dny, 4 dny, pondělí je čtvrtek, takže no, 4 balíky. 4 balíky vod, nevím, jak to odnesu, a jedno, já to zvládnem. Ale tak, jdeme nakoupit kuřecí, pak přijdem domů a budeme si dát další jídlo. Ty pičo, tady neumějí řídit normálně, to je v píči. To je hrozný tohle to. Úplně vytáčej ty lidi, ty vole, co neumějí řídit. A mají řidičák. No, já to jdu naporcovat. A tak, no, a je tady ještě hovězí, který budu mít jenom po nohou, no po zádech, tak se dá místo kuřecího hovězí. To bylo, vole, u pokladny. Jsem to šel platit, ona. 35 tisíc, prosím, ne. Víš co, ty vole, rakety ty ceny, je to strašný. Tady ten balíček sice stál třeba 800 gramů 80 korun. Hašíkových 15, tak tam se prostě za... Ty vole, 15 jsem tam byl skoro. No jo, co se dá dělat? Bodybuilding life. Tak jdeme na druhé jídlo. Máme tady 100 gramů rejže, jedno vejce a 200 gramů kuřecího. Ale kuřecí se musí dodělat, takže to s tím takhle zatím a kuřecího to jí za 15 minut. Takže jak to dojem, tak jdu na to kuřecí. A jak jinak než kafe, nebo chcípnu. Potom vlastně jdeme do zase Egru, tam je ostříhá, tak abych na stage potom trošku vypadal. Takže tak. Ty vole, hoši, já mám fresh cut. Já jsem ostříhaný a můžu konečně chodit bez čepice. Zázrak. Takže počkám půl hoďky, půjdu se najíst a půjdeme pomalu do fitka. Dneska si dáme ramena, kardio. Tak se máš na co těšit. Jdem do fitka. Nálada jak tak pojď zatím, protože dneska je to jídlo furt. Dal jsem si, jo, jinak jsem vlastně umezl sůl, asi na půlku. Ne úplně, to by bylo špatně. Cca na půlku, co jsem dával do rejže 10 gramů, tak dávám třeba 5 až 7. Na tom maso místo třeba 8 gramů, tak dávám třeba 4,5. Takže soli je dost, ale umezl jsem to na půlku, ať se trošku stáhne voda. A jediný co, tak před tréninkem prostě dávám gramu soli, to je prostě základ, musíš, jinak není pumpa. Takže já jsem si kopl do sebe kafe skurvený, třetí už dneska, doufám, že mě netrefí už. A jdeme ramena, takže jdeme to úplně vycucat na chcípnutí. Hodinu ramena, díl tam nebudu, potom kardio. To znamená, jak se rozehřejem, 10 minut a potom dáme 4 serky rozpašky v sedě, potom dáme pejdek na zadky, 4 serky, potom si dáme tlaky, dáme je s jednoručkama, tam dáme 3 těžké serky a jeden dropset, úplně na hovna. Potom si dáme rozpašky po jedný na kladce a dopumpujeme to asi před paškama na kladce. Takže to bude trénink, stihneme to do hodiny, doufám, že to stihneme do hodiny. Vemu si sluchátka a nebudeme nějak extra kecat, nechci u toho kecat, takže to bude trénink bez kecání. Prostě hodím si sluchátka, písničky, natočím vám z každý sérky, z každého cviku jednu sérku. Tak, jsem tady, jde se makat.
Tak máme po kardiu, po tréninku. Vyžímal jsem, co to šlo. Už jsem fakt vyřízený. Jediný co, tak chci jíst. Mám fakt hlad. Strašný hlad. Chuť hlad. Nevím, chcípnu asi. Máme hotovo. Já se jdu hned nažrat. Úplně zdrhám domů, se najedu. A máme poslední dvě jídla. Furt stejný, teď jenom bez vajec. A tím s tím bude končit dnešní den. Day 1 14 denního hardcoreu. Já ti díky, jestli sledoval video. A my se uvidíme zítra u dalších sraček. Zítra to bude 100x horší, protože máme 75 sacharidů. Budeme chcípat. Teď to máme 4 dny cucat úplně na sračku. Takže tak. Takže díky, že jsi sledoval.